vymazali. Tady normálně na tebe mohli střílet, že jo? A co takhle skurvěli animákům, že jo? Velice příjemné. A rady se právě plárty, no. Je to je Aradidas, já myslím, že seš to ty. Ne, mě tady drží nějaký vůl. Já jsem tady schovaný, abych mohl je střílet a do mě tady naraží 50 tepečko. Myslel jsem, že tam 50 měla být s váma, tak tady radši píkuje a... Aha, a vypíná mě spot. Mě farmí GVčko z druhého sektoru, z FK, nebo co to je, z Cčka. Nic tam má dostřel. No to mě štve. Má ne, vpravo je 50 pečko. Já vím, ale já chci tady ty metky. Já metka vidím na... Tak jo, já radši nic neříkám, prosím. No ta skurvená Artina. Proč to střílí sem ten buzerán? Jdi do háje. U mě střílí M40. To je tady z tohohle sektoru zase. Teď jo, ona je tady. Goženice na Priaviona, jest to. Co? Goženice. Učíš se polsky? Jo. Bude z tebe Polak? Polak tu polovský. Prý bude z tebe polská kurva. Tam žádný nemají, ne? Podle tebe. Jednaž goženic už kožena. Bordely tam nemají. Ale já si myslím, že kurvy tam mají. A bum. Hej, ono mu to proletělo. Co? Ono mu to proletělo taky. Stejně mě to ale přijde jako hovadina, že by v Polsku přece neměli bordel. Bordel mají v každé zemi. V dnešní době ale asi není moc populární, když nemůžeš ani vyjít z baráku. Kde je ta Artina? Jo, já jsem v dělostřelecké palbě a zpátky. No jasně, střílej po mě dělostřeleckou palbou, vždyť se chcou stát. Hej, on má cheaty zaplý prostě s tím 50 tepečkem jeho dinga. To není prostě možný, tam je zelená. To je svině. Má cheaty nebo co, what the fuck, prostě. No, já mám motor v háji, já už jsem mrtvej. Tady se opravím. Jo, akorát, že já jsem teďka někde jinde. Aha. Se dalo čekat. Já jsem cinknul IS-6 do zadku. Takže to řek, má oprachovalo, nebo cože? Říkal spíš, že si máš prachovku na hlavě? Ne, že to byl splash, jako by těma dělal střeleckýma úderem. Máš oprášeno. Vol. Au. Třetí Artina. A Polska. Takže říkáš Němka. Potů. Jo. Ale, si můžu vzít, ale jenom na sektor to Dčku. Kurva! To je ta šítka.
Já zase zapomínám, že se tady nemá jezdit. Ah! A tě to netrefí, když jedeš dost rychle. Cinklo pravé rhajemko. Počkej, jdem na tu lorku, co je tady v tomhle sektoru. Jdu tady na Ačko. Nejvíc co mě štve na frontovce. Bugujou se zvuky. Já teďka třeba nechápu, že mám vyplý zvuk motoru, ale stejně ho slyším. Totální hovadina. Frontovka je strašně zalagovaná. Kde je asi Artin? A bude asi někde blíž, to bude tady. Už o Dčko? Zajímavé. Protože my hodně právníme to Bčko, že? Takže oni se tam jednoduše dostanou. Jo. Možná, že to Artina ani není na tom Ačku. Je tady Lorka. Lorka? Ale lidi už jo, ale zbavili. Ona je tady, že jo, někde. Že se to nedostanou, to musí bouchnout. Je strašně vtipný, že můžeš furt jezdit po ty červený lajni. To je právě občas na hovno. Když jsi hlavně vepředu, když jsi jako obránce, tak je to celkem na hovno. Teda ne, když jsi jako... Útočník. Útočník, když jsi jako útočník, je to na hovno. Co je? Teď už je po? Není. Teďka to tam bude padat. Až teď. Ach jo. Já jsem teďka... Aha, mě to teďka poškodilo 2, 4, 6. Mě to poškodilo všechny kola prostě. Artina. To je výborné, mě to poškodilo všechny kola. Ta Artina tady někde je, to ví. Tady někde musí být. Že tam jsou ty opravy, co? Bez opravdy to byla pěkně hardkorová hra. Spíš je dobré, že za ty opravy nemusíš platit kredity. Jo, jsou free, no. No, že nejsou za prachy. Představ, že bys ještě měl platit za ty opravy, co se tady opravuješ. To by bylo ještě větší hardcore. Hej, ta Artina tady fakt není, co to je? Měli bychom pomoct u cílu jedna, ne? Tak jim pojem do zadku. Jo. Ta jednička padá schránit. Rychle celkem. No proto se kopni na minimapu, všichni jsou na Bčku. To vidím. Aha, animácký Ebr, super. Tady. Já už jedu k tobě. Aha, už jsme o něj přišli, no, výborně. A ne, ne k tobě. On má APčka. To je dobře. Teď nabije na Hčka. Tak ne. Se netrefil ani jednou. No, já osobně bych radši přebyl na Hčko. Ryb dvojka. Tak to si myslím. Rest in pieces. A frontovka je až do příštího pondělí.
Jest nic netušit. To jo. Aha, už jít. Ne! Kudně mě sejmulo to lovečko, ono to čelo dělo ke mně. A co je jako nebezpečná oblast? Silný tank, takže já jsem se. Aha. Spíš mě vždycky sere, že se mi vymažou všechny ty vylepšené věci, co mám. To si pak můžeš udělat znova. Právě, ale lepší bylo, když už jsem to měl, jak tehdy, jak toho celý měsíc. Trvalo dokončit ta 30. aspoň úroveň. V těch 30. úrovní to bylo víc hard, teď je to víc easy. Právě. Au. Je to jednoduchý. Musíš tam jako by v půlce. Ještě dvě frontovky a můžeš získat tank. A vlastně ty nemusíš vlastně úplně tu poslední dokončovat, protože oni ti dali ten jeden žeton free. Poslední frontovku můžeš dát jenom do 10. levelu a máš tam. Nejsou všude ty skurvený ježci. Já jsem ho podstřelil, tu 53. Ah, tady jsou právě. Jsem včera, jsem měl Artinu a dal jsem Bulldoga za full. Prostě za full. Ještě se zápal. Příjemné. Au, zasrané progetto, někde tam je v keři. Bčko je ryb a Fko brzo taky, protože Fko se těžko dekepuje. Zóna B byla ztracena. Nepřítel získal se navíc. Tohle by se právě zničilo po Rogetto. Sakra, já ho nevidím. A už je tady. No, ona je tady. No, tady už jsem. Je, munice. Já mám poškozenou taky munici, ale já se ho nehodlám opravovat. Někde by to měla být oprava. A tak tu opravu jsem právě přejel, ona je na druhé straně. Ona je tady před tím bunkrem, ale tam oni vidí na ten bunkr. That's not good for you. Tady není oprava u té dvojky nikde? Je, tam dole. Jo, vlastně, tady dole. Ty 90 dvojky. On je moc... Škoda, že ta oprava není za tou dvojkou, že je před ní. To je schválně udělaný pro animáky. Au. Aby ty animace se mohly taky opravit. Přitom ty opravy máš tady, jakoby, daný. No, je tady takové trošku napad, že najedeš na opravy a teď tě někdo trefí. Není to příjemné. Hlavně, tady když... má šešek předenský na prdětu. Hlavně když to potřebuješ opravit a teď máš pár hápek a nemáš už žádné náboje, to je pak vtipné. Když tady stisneš Gčko na Artině, tak můžeš rychleji pohybovat tím zaměřovačem. Takže máš přes půl obrazovky. Jsem netrefil pilota teďka. No jasně, dingni pilota vedle věže. Tak na hovno, hlavně že mě svítí celý zeleně. Fuj.
Corona time. Corona time. Pre-corona time. Aim. Just do nothing. Cože? Že fuck that. Ty, že máš kolika, ty levo? Jako vážně? Vidím, je pantra z boku, já ho netrefím prostě. Tady je to mega zalagovaný, když mi střelíš, tak ono to někdy vůbec netrefí. To je broken. No, to bylo jasné, že to netrefím. Pan shit. Ten taky nemáš, ne? Lancena? Jo. Co bych s tím dělal, proboval s tím šrotem? Ne, to šrot. Fuj. To si radši znova koupím Pershinga. Z houfnicí. Henrich nosí houfnici na patnoj. Na tý devíce. Ježišmra. Boží, boží, boží. Hoř svině. No konečně. Je to příjemné, když se trefím. Hele, pozor, Aradis, jak... je to ten Panther. Damage. Se netrefil. No jasně, a na automat bez míření se trefím, zajímavé. Už má nabit. Já vím. Aha. Tak jo. Jsou ty nálety, no. Hlavně, že teďka nemám, protože... Nemám prostě. Připraven k vysazení. Takže si chcípnu, tak se ti resetujou znova. Ale ne, já je nemám vůbec. Já jsem si dal strojírenství. Tak když dokončíš další level, tak ono ti to dá další ty zlotonky. Kam mě to sakra hodilo? Teď jsem klikl, aby mě to hodilo ke škorpionovi, co je kousek odoprava. Ono to hodilo úplně někde jinde. Jo, to je taky broken, to je to. No, hlavně, že si můžeš nastavit, kam tě to hodí, ale hodí tě to stejně úplně dopryč. To je vegeločík. Aspoň, že už je to neháže mezi enemáky. To bylo taky příjemné. Zapnul jsi to a hodilo tě to mezi 10 nepřátelských hráčů. To se nedalo. Jo, to si, já jsem se taky spavnul takhle jednou. To se nedalo, Hrádek. Prej, co budu dělat? Umřu, no, co se dá dělat? Aha. Jo, ona ta čtyřka je blbě daná, ona je v tom bunkru, že? Počkej, jo, jeden vlastně. Já pořád zapomínám, že se musí zničit jenom 3 cíle. Kdyby byly 4, jak by to bylo hodně těžší. Kdybys musel zničit všech 5, to by bylo zajímavé. To bys nedal ani za nic, kdybys měl 4 hodiny. To nejde, to je nemožný to zabít. Aha, LT-432 mě dala hečkem jenom 72 damage. Bum. Kurva. V tom tvojem videu, jak jsem mluvil, tak jsem se zrovna bavil o Progetu a teď s ním momentálně hraju. A nemáš na něm 3D skin. No co jako? Ten 3D skin je humus, tam prostě máš palmy jenom daný. Jako ten 3D skin je otřesný, já si radši na něho dám tady tento skin. Tam je, jak máš tu lebku na té věži, tak oni ji přemístili na podvozek. Prostě never me. Ten Lancen buď vyjel z oprav, protože teďka se už nemůže opravit, protože jsem ho teďka dvakrát střelil. A 44 pro ghetto, no výborně. Musím mu test. Až
víc než tvé, že mě trefuje někdo, koho nevidím. Ne, tady je! Aha, jsem si nic neubral. Proto je dobrý mít ty letecký spotovací letadla, to se hodí. No, ty se hodí, ale teď já nemám na nic ani kredity, ani zlatýťáky, ani víš co. Ale to jsou ty zlatý mince za ty lehly. Teď jo, ty zlaté mince si nechávám. Tak oni ani nejdou dát do háje. Právě. Skaleta, vy to skaleta. Jak včera v té mafii. A já jsem potkal vy tu, normálně jsem potkal vy to bagetu jméno na vodku. Bageta. Vy to bageta. Prý, jak se jmenuje bageta. Teď teďka k nám do práce došel jeden chlapík a on se jmenuje Matrix jménem. To existuje. Teď je z toho filmu Matrix. Vidím, že jaký jméno. Jako já bych teda synovi nedal jméno Matrix. To ani náhodou. A proč já to myslím? My jsme se šéfky ptali. Jau. Proč mu vlastně dali jméno Matrix? I don't know. No. To je, kdyby zdal svému dítěti jméno třeba Joffrey. Joffrey. What the fuck? Jako dobré, jsi se sem poručík, ale mám 5 kilů, to je celkem dobré. Kvílo se 5. A tak. Tak jsme to prohráli, mě to nevadí. Mně taky ne, já mám 4400 nastříleno. Jau. A tak tady je jedno, jestli prohráš nebo vyhráš, tady hlavně všichni chtějí generála, nebo aspoň toto. Na opravách je TS5. Já jsem cinkl muce APčkem do zadku. Ty se máš, banáne. No a to prostě dingne, jak? To je... Ne. Really? Jsem si chtěl dát ještě damage. Já jsem narazil do ebra za 440. Tak kolik jsem vydělal. Takže podrobná zpráva 102 000. Vlastně po výhru je to jedno, protože...